Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho let's play ze hry Star Wars Republic Commando, kde jsme v roli republikového komanda a momentálně se nacházíme na přepadnuté lodi tohodle, se tomu nadává, republiky. A naším úkolem je dostat se na druhou loď. Což bude velmi zajímavý. A... aj karamba. Tak ještě, že mám dost těch elektrogranátů, který by je měli teda postupně všechny odstavit. Tak to je jeden mrtvej, druhý mrtvej, třetí mrtvej. Jo, on ještě hejbá se. Tak. Výborně. Máme quick save. Nevíme, když se nám to podělá. jak známo. Tak. Tady je chlapče na sniperskou pozici. A je droideky. Teď co mi říká, že nás čeká celkem zajímavý souboj. Tak jo. Takhle. Jako vzhledem k vybavení množství, který tady je, to bude rozhodně zajímavý. Tak, čups. Tak já myslím, že teď uděláme to. Já si sem takhle stoupnu. To droideko. Útěk! Už se nemůžeme nahnat. Proč vy chlapci chcete s nima bojovat? Proč je nenažete prostě... Semhle, abychom měli jako nějakou logickou převahu, když jsme si to tam zaminovali a tamhle nám se vkreje záda, tak... No comment. Tak. No, jsi se nechal rozstřílet, blbečku, co? No, tak se tady vyhýluj, porče. Když se sotva držíš na nohou. Tak. My pokračujeme na cestě k hangáru D. Jako dobrý hangár. Tak, bitevní droidi. Nám se sem hezky jako narovnali do pěkný úzký formace, kterou jsme teda mohli hezky rozstřílet. To je jako dobrá práce. Takže... jeden sem. Čau droideko. Co mi nelíbíš? Chraňte skorče. Já jsem tady úplně imbecilně. Okay. Tak. Granátová pozice, tahle ta pozice. Tak super battle droidi by měly být hotový. Hodíme po droidece hodíme deku. Tak, to je běžný droid, to je v pohodě. Tady oživíme skorče. Tak, krása. Pošleme někoho vyhodit do luftu. Pravděpodobně skorče jsme poslali do luftu vyhodit tam tu věc. O, kolik jich tu je, těhle? Vítej, droideko hnusná. Tak co se mu hodit toho... tohohle chlapce? Tady by mohl se uživit nějaký další. Nechci umřít. Tak. Skorč tamhle leží. Už není moc dobrý. Tak, já na tom taky nejsem zrovna nejlíp se životama. To samozřejmě znamená, že mi hned začne pálit dozad droideka. Na tom toho
Bez vteřin, to už bych mohl dát. 4, 3, 2, 1. Výbuch. Tak. Opity. Tak, stihnul jsem tu k tomuhle. Díky bohu za ty dary. Tak. Tamhle to teda chvilku ještě potrvá. Já zkusím hacknout tu konzoli, to 30 vteřin. Tak, ještě nejsou výbušniny připravený. Mě pálí dozad. Au. Recall revive. Chups. Třebuju rychle. Nevím, proč se nemůžou oni sami jako z vlastní iniciativy rozhodnout, že by tu věc odpálili. Asi mám výbušniny jenom já. Jako tenhle ten. Cipni ty. Udělat. Konzole. Tak, okej. Okay. Učím se vyhýlovat. Protože proč ne? Saving checkpoint. Výborně, máme checkpoint. Tak, ups. Tak. Cipni, droide. Další droidi, děláte si ze mě srandu, kolik jich tu ještě bude. Tak, semhle. Tak. A to je droideka, co jsem vynechal, co? Jsem tam nechal žít. Nech brouka žít. Au. Blbá droideka, jak dokáže tohleto. Pustý. Tak zničíme tu droideku. Všechny vyhýluju. A potom teda dostaneme dál. Půjdeme. Net, tyho z kraje, zase jsem dostal, au, ránu. Babče, takhle ji nezničíš. Tím, že budeš střílet do bedny, která stojí naproti tobě. Tak. Počkat, já mám možná sniperku větší šanci trefit. Aha. Dobře, sniperka teda ne. Tak, hotovo? Ještě ne. Hotovo. Šup, heal všichni. Škoda, že těch healovacích prostředků tady není více. Rozhodně by se hodili. Tak, jeden. Dva. Tak, tamhle bude třetí. A jdeme, šup, třetí. Musím říct, že dneska mám teda víc štěstí než rozumu. Tak, použijeme Volker ke zničení toho regulátoru. Což je tamhle to, že jo. Okej. Hotovo. Vylezeme z Volkeru. A povedlo se nám zabezpečit loď. To musím ještě jako dál něco s tím dělat. Asi ne. Asi bych si tak tipl, že budeme přeskakovat.
Tak radši teda tady ještě vydržíme na chviličku. Co se děje? Proč jsou zase zraněný? No, to je divný. Co ho dostalo? Tak. Nevadí. Můžeme jít teda dál. Deus ex machina. Bůh ve stroji. Tak a... To nás snad už konečně dovede na tu... nepřátelskou loď. Checkpoint máme savenutý. Kdyby náhodou něco... To a proč je ten jeden zraněný? No, zvláštní. Tak, my můžeme teda postupovat dál zase těmahle těma chodbičkama. Který jsou samozřejmě úplně výborný. To jako to připomíná... Čau droidi? A myslím, že loď už je zabezpečená. Ono mi to lhalo. Mám něco udělat tahle zbraň. Bum. Korči, ty si padnu. No, ono to jakože nic moc nedělá, jo. To je pravda. Jiný granáty než oslňující nemám. Už mě trošku trápí, ale asi mě to nemá trápit příliš dlouho. Tak pojď. To je těch droidů. Království za granát. Jeden. Super battle. Tamhle se fláká druhý. Teď jsem trefil droida mezi nohama. Třetí, tyjo, kolik jich to je? Search and destroy. Tak mám jeden náboj ve sniperce, tak ho musím využít. BOOM! Výborná práce. Wow, jsem na řadě zase já. Že tam je zase ta výrobna. Pokud jo, tak to jsme pěkně v kýblu, protože... Protože na to se musí zautočit bleskově, ne? Takhle ho tento odky. Co to je, ty brďo? Takových nepřátel. Co takhle... Chytrej. Tak, musím říct, že nábojů jsme dostali dost. Droideky, výborně. Potěší. Ty běžte vyléčit. Sebe nedělej ze sebe hrdinu, ty vole. Tak. Jako je tam náboje do všeho, jenom hold jako prostě mám smůlu, pokud chci používat granátomet nebo využívat granáty, jo. To je výborný. Hodně tu tamhle kuka, našeho ušatýho. Zase mi to trošku glitchuje. Tak zase dva jsou zranění, tak zase dva. Šup. Šup. Vždycky postupně. Postupně. Sniper. Pikovní. Protože tu není konzole na využívání těchhletěch. No přesně těchhletěch. Eknout a použít. To by bylo úplně nejlepší. Potřebuju sniperku. Taky nemá náboje do sniperky. Mám náboje do sniperky.
Výborně. Tak okolo jsme přišli o skorče. Tak, výborně. Ach jo. To je chodba smrti tohle. Zase asi docházejí baterky v klávesnici, protože blbne jako zblázněná. Běž! Tak. Tak, palba. Rychle, co se hne? Tak, výborně. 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 Tak. Hele. Elektrogranát. Díky bohu za ty dary. Tak. Jeden z nás je zase zraněný, což je... Wow, čau chlape. Tak. Tak, výborně. Tak. Šups, postup. Chytej. Wow, musím říct, jakože... Delty si tady užívají. Tak. Tomhle se říká opravdu chodba smrti, jo. Tak, šups. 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 Jdeme tedy dále. Oh. Tamhle droid. Tak, tady je healovací stanice. Musíme securenout area. Fajn. Tady to vypadá... Kdy na nás droidi půjdou zase ze všech stran. A musíme hacknout tyhle tři stanice. Každá po minutě. Takže nás čeká velká sranda. Ale jeden by mohl teda, ten co nic nedělá, by mohl jít se mnou hackovat stanici. Dva snipery. Jeden, dva, dobrý. Dva snipery a jeden... Děkuje. Se mnou. Výborně. Tak, hlavně ať ty dva co snipery to udrží co nejdýl. Podle toho, jak se klepe podlaha, to nevypadá zrovna nejlíp. Ale ten jeden... To nemá jako rozkaz to snipery? Má, tak co to bylo? Tak šups. Běž. Výborně. Sarvojka mrtvá. Skorčina! Dobře. A my teda tamhle. Tak, výborně, já to snad za těch 17 vteřin už dodělám. Ty brďo, klávesnice pitoma. Vteřinku, vydržte. Tak, snad to bude lepší. Tak, 5, 4, 3, 2, 1. Hotovo.
Tak můžeme začít házet granáty na podporu kamarádům. Tak, cef je tuhej. Tak ho zvednem. Takže se postaráme o droidy, až pak ho zvednem. Tak. Oba kolegové jsou na zemi. Není dobré. Recall and revive. Výborně. Kolik zbývá tý konzoly? Ale prd... Ok, tak to musí asi udělat on, nechápu. Tak, jo. To je zas na zemi. Hotovo, všechny jsou hotoví. Výborně. Loď pálí. Uf, tak jo, tak to jsme zmákli. Držte pozici. Hotovo. Oh, tak zničili jsme teda další věc a tím pro dnešek teda končíme. Takže se mějte krásně, skládejte básně a nechť vás provází síla, protože příště se uvidíme už na Kašíku.